Chtěl bych mít střelu jako Vojta Kubista, protože má neuvěřitelný granát v noze. Chtěl bych být rychlý jako Tomáš Malinský, protože je rychlý. Chtěl bych mít techniku jako Osky ze Slavie, protože je neuvěřitelný, jak on z každé situace dokáže fotbalově vyjet. Chtěl bych být vtipný jako Ondřej Karafiát. V liberecké kabině jsme společně, ale i s dalšími kluky zažili spoustu srandy. Nechtěl bych mít postavu jako Roman Potočný, protože je pěkně zmalovaný. A chtěl bych mít postavu... No, to je zapeklitá otázka. Asi nikdo takový není. Jsem spokojený se svojí postavou.